Generální ředitelé, top manažeři. Jsou to géniové, výkonné mašiny? Určitě. Jsou to také úžasní lidé se zajímavými koníčky. Poslechněte si jejich největší neúspěchy. Nebo jak by chtěli prožít svůj život znovu, kdyby měli tu možnost. Například já jsem chtěl být moderátorem. Dobrý den, jde se mojí velmi příjemnou povinností přivítat Pavla Puprlu. Ahoj Pavle. Ahoj, ahoj, zdravím všechny je to moc milá povinnost, protože já jsem na sporták a Pavel je, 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 obrovský sporták, výrazně lepší než já. Jsem teda maximálně dokázal hrát proti Ágrovi, který nás vždycky porazil v Ale Pavel byl šestkrát mistr republiky v basketbalu s Nimburkem. Několikrát byl na mistrovství Evropy a jako kapitán vedl v Číně na mistrovství světa, kde český basketbal zaznamenal šesté místo, což byl jeden z historických úspěchů, jestli se nemýlím. Nemýlíš se vůbec, úspěch byl už se tam dostat, na to že skončit na tom šestém místě, takže rozhodně bych to jako úspěch pojmenoval i já. Jinak Pavel ještě byl předseda České basketbalové hrecké asociace a v současné době se baví tím, že hraje za slávy a taky je spějí sportovní ředitel. To jsou všechno úspěchy Uh, Pavla. A jinak já v basketbalu asi nejvíc zaznamenávám Satoranskýho uh, v současné době. A ještě nějaký jedno, dvě jména uh, jsem jako nebasketák jako, jako zaregistroval tvoje jméno taky, takže si myslím, že asi budeš patřit mezi takové ty poslední lídry toho basketbalu, když Satoranský je asi úplně extrém. Že? To každopádně, to proti tomu se asi nedá nic namítnout, už k tomu přispívá i ta nálepka, kterou asi rok a kousek nosí po podpisu nové smlouvy v Chicagu, tak se stal nejlépe placeným sportovcem Česka, což mu přidalo samozřejmě na atraktivitě nebo na známosti mezi širší veřejností a samozřejmě tomu přispělo a do toho zapadá asi i to moje jméno, bylo právě to úspěšné mistrovství světa v Číně, který si zmiňoval, který zase basket posunulo trošku víc, bych řekl v těch veřejných očích. A navázal na to jenom úspěch, který máme za sebou relativně nedávno, a to, že ten tým ve velmi podobném složení se dostal i na Olympiádu jako jediný kolektivní sport. Takže basketbal teďka šlape, hlavně doufám, že bude moc šlapat ve smyslu, že se bude moc hrát, že budou moc chodit lidi do hál, protože to samozřejmě ubližuje nejen basketu, ale celému sportu. Já jsem vlastně s těmito úspěchy zaznamenal trochu nějakou marketingovou kampaň jsou vlastně vidět billboardy, ten basketbal jako hodně, hodně uživil. to znamená to, že třeba i do basketbalu se dostává trochu víc peněz díky těm úspěchům? Nemám do toho úplně detailní pohled, ale samozřejmě ta tendence využít těch úspěchů v tom, aby o tom basketbalu bylo více vidět, je jednoznačná. Veliký důvod to má i v tom a myslím si, že proto už je to tolik vidět na těch billboardech, že nejenom se upozorňuje na ty úspěchy, které byly, ale pomalu se začíná lákat na velkou akci, která na českých palubovkách nebyla zase dlouhá léta a to je mistrovství Evropy v basketbale, respektive jedna jeho skupina, která se má odehrát na konci příštího léta v Praze. Takže tam si myslím, že ty úspěchy by bylo fajn zúročit v tom, že právě budou chodit ty plné haly, o kterých jsem, o kterých jsem mluvil. Tak, já věřím, že už to snad dopadne. Věříme všichni. A když mluvíme vlastně o úspěších, když se podíváš sám na sebe, na svou kariéru, jo, a mě zajímá to i v souvislosti vlastně s dětmi, protože já bych velmi rád podporoval sportování dětí. Jak ty vlastně vnímáš takové ty zlomové okamžiky, kdy třeba ty nebo tvoji kamarádi, když ti bylo 10, 15, 18, kdy se jako se rozhodl, jako šlapu do toho, mám zájem, a naopak ty kluci, který třeba odpadávali, jo? že začali možná chodit za holkama na diskotéky, dát si někde pivko. V čem byly ty zlomové body a proč se to vlastně třeba dělo? A jenom první věc mě napadla, když jsi mluvil o těch holkách, tak tam mi asi velmi pomohlo to, že jsem byl stydlivý, takže mě to asi tolik nelákalo, <laughs> že jsem byl velmi obezřetný, takže tam jsem zatím nemusel úplně utíkat. A já možná v tomhle. Uh, a ne, že bych se chtěl úplně plácat zbytečně po zádech a, a na něco si hrát, ale myslím si, že v tomhle jsem docela dobrým vzorem pro děti, protože já jsem nikdy nebyl považován za nějaký extrémní talent a i když mi ten basketbal od začátku relativně dobře šel, takže by se mi v něm prorokovala nějaká budoucnost, jak to třeba bylo u zmiňovaného Tomáše Satoranského, o kterým už se ve 12. a 13. vědělo, že, že to nejspíš dotáhne daleko tak to o mě úplně neplatilo a byla to taková nějaká přirozená pozvolná cesta a ten vzor, který bych mohl poskytnout těm dětem, je v tom, že já jsem tu kariéru vybudoval vlastně právě ne na tom talentu, ale na vlastní snaze, píly a, a tom, že jsem si přidával dál, za což jsem rád, protože když chodím na různé besedy i s dětmi a na basketbalové kempy a vykládat jim o té své kariéře, tak by asi neznělo úplně dobře, kdybych řekl, hele, mě to šlo všechno samo, nemusel jsem se na to nadřít a dívejte, kam jsem se dostal, to by ty děti asi moc daleko neposunulo. Mm -hmm. Znamená, že to bylo spíš taková, jako tvoje vlastní jako píle, jo, jestli chápu správně. Říkáš, že sám si přidával, to znamená, jestli po tréninku jsi ještě dal 20 košů. Nebo 20 by bylo málo, asi, a, ale rozumím tomu principu a přesně tak to bylo. Zkoušel jsem už relativně v raném věku, tehdy to bylo tak, co někde člověk se dočetl v novinách nebo viděl v nějakém dokumentu v televizi, protože ten přístup k informacím, jaký je dnes o tom, jak trénují ty největší hvězdy, tehdy nebyl takže jsem zkoušel věci, o kterých jsem zaslechl, ať to bylo různý tisíce skákání přes švihadlo a, a různý další cvičení s tím málem, co jsem měl tehdy k dispozici, takže do toho jsem šel od mladého věku, bylo mi to tak nějak přirozený, nemusel jsem se do toho příliš nutit, hýbal jsem se rád, takže jsem dělal vlastně, kdykoliv jsem měl čas, tak cokoliv navíc, jakýkoliv fyzický pohyb, takže to mě asi dovedlo k tomu, že pak to pro mě bylo přirozený, že jsem si přidával, i když už jsem nastartoval tu profesionální kariéru, tak v podstatě celou dobu mě to provázelo až možná do těch posledních let, kdy už na to tolik sil nezbývá a ani času a s rodinou a podobně. Tak do té doby, kdy jsem mohl, tak jsem si vždycky někdy před tréninkem, většinou po tréninku, ještě nějakou dobu přidával. A to má tu přidanou hodnotu, že člověk sebou často strhne i další spoluhráče a ono to pak posouvá celý ten tým. Hmm. A teď se bavíme spíš tak, jako, jak dostat dítě do vrcholového sportu. A když bychom to brali z takového běžného pohledu, má ten rodič nebo většina rodičů asi nemá úplně ambice mít vrcholové sportovce. Stejně všichni víme, že těch pár lidí, kteří to bude živit a ještě, ještě menší asi promile lidí to třeba užíví do konce, do konce života, tak těch rodičů asi není úplně tolik, kteří by to někde tlačili, ale spíš tě, aby ty děti se hýbaly, sportovali, měli radost ze života. Proč třeba ty kamarádi odpadávali? Jo, jak, jak vlastně pomoct těm rodičům Vře no, že nás poslouchají rodiče, kromě toho to jsou asi manžer, manažeři. Jak pomoct těm rodičům vlastně udržet ty děti v, tom, v, těch různých jako věkových skupinách nebo kategoriích, že jo? především vlastně kolem té puberty hodně dětí odpadává a zalehne doma na gauč a kouká na nějaké, nějaké teďka tiktoky že jo? A jiné, jiné, sociální sítě, jsou z toho nešťastný. No, Já bych možná tu otázku přenesl tak, když říkáš, že uh, publikum, které nás poslouchá, jsou, dejme tomu ve směs, manažeři nebo lidé pracující na podobných pozicích, tak uh, si můžou začít tím, že si položí tu otázku a jak já vlastně udržím toho svého zaměstnance v práci a jak ho udělám, aby byl angažovaný. Protože ty techniky jsou podobné. Ano, dítěti sice asi nenabídnu benefit nebo kartu do fitka, abych ho udržel ve firmě, ale to asi spousta z nás ví, že stejně už ani v těch firmách úplně nefunguje. To znamená, jak udržím toho člověka, jak zaměstnance, anebo dítě, když se to týká toho sportu, jak udržím, aby byl angažovaný. Musím najít samozřejmě něco, co ho bude bavit, Něco, kde bude využívat svoje silné stránky a musím mu v tom dát určitou úroveň autonomie, to znamená, nesmím ho do toho nutit. Takhle jednoduše. Takže stejně jak já vidím, že to funguje u těch zaměstnanců v těch firmách, tak podle mě to funguje i u těch dětí. To znamená. Ano, dát tomu dítěti určitou volnost, pak ho v tom podporovat. Zase samozřejmě víme, že velmi jednoduše může přijít, že přichází ty vlivy zvenčí, tedy jak zmiňuješ sociální sítě, všechny ty tlaky jsou, jsou v tomhle smyslu velký, takže tam už tomu dát nějakou, nějakou zase rozumnou hranici a říct, hele, měl si tu možnost si to vybrat, pojďme aspoň určitý časový období to dotáhnout, u toho vydržet, protože pokud chceš i v životě nejenom ve sportu, ale někde dotáhnout, tak zase se musíš občas umět kousnout. Tak tam už ta podpora musí přijít, protože jinak ty děti od toho logicky odpadávají, ale říkám, tohle vidím asi i u zaměstnanců. Musí člověk to taky jako nějak, nějakým způsobem občas podpořit a, a, podržet a říct, hele, potřebujeme to teďka, teďka trošku potlačit. Takže ty paralely tam jsou jasné a s tím budou mít ti manažeři větší zkušenost než já. Třeba to bude fungovat i u těch dětí. Jasně. Já jsem se s tím poradil tak u svých dcer, že jsme seděli u YouTube a dívali jsme se na různé sporty a ptal jsem se jako, co by chtěli dělat. A, jo, a potom, vlastně, když s tou chtěli utíct, tak říká: Hele, je zaplacený pololetí, tak to prostě dochodíš. Jo, myslíš, že tohle je jako správný způsob, nebo by se radil trochu, trochu něco jiného? Ne, tenhle je mi asi blízký, mně přijde, ať už. Tohle je asi forma, která těm dětem je určitě blízká. Druhý způsob, jak nebo asi druhou úroveň. Pojďme si některé ty sporty, které tě na první pohled zaujaly, vyzkoušet, úplně třeba jenom jakoby nezávislé nezávisle na tady tomhle. Ano a potom ta, ten další krok je to tak dobrý, tak pojď, máme tady kroužek, máme tady sportovní klub, kam se dá chodit, kam se to dá zkusit, ale souhlasím s tím, že jakmile to dítě se rozhodne, že by tam mělo chodit, tak pojďme dotáhnout to období pololetí, sezónu nebo něco a budovat v něm tomhle v rozběhnuté sezóně se prostě ten tým neopouští, pokud k tomu nemám opravdu vážný důvod, pokud to je jenom proto, že se mi nechce, protože mě to nebaví. Takže tady v tomhle bych to taky podporoval, vidím to velmi podobně jako ty, je mi to sympatický, jak si to vyřešil. Jo, tak jedna dcera sportuje i v Vrcholově, i když třeba teďka se jí úplně nechce, jo, ale, ale, prostě samo jí to začlo bavit a posunul se jako extrémně, extrémně dopředu, ale zase zásadě no to asi jedno, já jsem si nejdůležitější prostě je držet možná zdravý tělo, zdravý duch a se nemusíme vyskočit do vrchového sportovce. A za mě je hrozně jako zajímavý příklad, protože dcera chodí na trampolíny, že to je vlastně klub, kde dávají příležitost vlastně úplně každému dítěti, a což znamená, že v jakémkoliv věku přijdete, tak vlastně může chodit trénovat. Jak tohle to třeba ty vnímáš, protože když to vezmu na takový ty silné sporty, já znám trochu hokej, jsem hrál vrchlově, ale i ve fotbale, když přijde sedmiletý, osmiletý kluk nebo holka do Slávy, tak nebo do sparty, tak prostě jako úplně bez šance, prostě seš tady pozdě, bohužel není ti pět let, jo. což mě osobně připadá, že to není úplně jako ideální způsob jak to vnímáš? I v tomhle budeme zajedno. Já jsem docela velký odpůrce rané specializace, protože jak ze své zkušenosti a ze zkušenosti spousty lidí okolo, s kterými jsem se o tom bavil, protože to je téma, které mě logicky zajímá, tak se setkávám s tím názorem převážně, že ta raná specializace může naopak ublížit. Ona může přijít potom vhod a projevit se právě u toho, uh, toho malého procenta, nebo možná spíš promile, jak si to nazval, ty lidi, kteří potom v tom sportu to dotáhnou úplně na tu nejvyšší úroveň. No. Čili když se podíváme na... Egesiho Federera nadála, když vezmu tenis, který je v tom hodně typický, že tam všichni začínají ve extrémně raném věku, to těch pět let už kolikrát v tom tenise je, je starý dítě, pokud to chce dotáhnout tenhle věk, což mi přijde na jednu stranu až trošku strašidelný. Tak i ve spoustě jiných sportů ta technika je potřeba dělat od začátku, ale nemusí se podle mě dělat tak násilně a nemusí se tak tlačit na výsledky. Což ale zase na druhou stranu, jedna věc je trenéři, druhá věc je systém, třetí věc jsou rodiče, kterých zase já jsem ambiciozních potkal dost, který do těch dětí nějakým způsobem promítají svoje neuskutečněné sportovní touhy a sny, někam, někam to dotáhnout i ve sportu, takže těch faktorů tam zase je spoustu. Ale zase se dají najít příklady jako Aleš Valenta, který do 14-15 let dělal gymnastiku ano, a přešel potom k nějakým způsobem příbuznému sportu, z kterého všichni známe a to byly skoky na lyžích, tedy respektive akrobatické lyžování tak uh, jsou zase sporty, kde se dá začínat s atletikou, s gymnastikou a s podobnými a dá se dělat do 10 do 12 let, kde se naučí všeobecný rozvoj, vše mají ty pohybové návyky tak, jak mají být a potom se dá klidně ta specializace velmi rychle dohnat a já znám i konkrétně ode mě z basketbalu spoustu příkladů, kde ti hráči začali až ve 14, v 15 letech ano, nebyli v 18 letech tam, kde ostatní, ale byl v nich ten natolik dostatečný potenciál, že to velmi rychle dohnali. A naopak potom to byla i výhoda, že, že vlastně začali s tím sportem později a do té doby dělali něco jiného, byli mnohem všestranější. Já jsem to chtěl podotknout, že když jsme vlastně do tohle sporty si zmínil tenis federera, tak když si člověk rozloží vlastně ten sport tak část toho sportu je běh. Jo. Hmm. Takže ta atletika, vlastně, skoky, hody, běhy že, vlastně dávají, dávají základ vlastně pro, pro mnoho dalších sportů. A pokud si vlastně ten rodič jako rozloží ten sport, vlastně, co je součástí daného pohybu, jo, tak někdo někdo dítě na fotbal, protože tam třeba jako jo, na vesnici se hraje, nebo že mám sen, že prostě bude, bude to další nedvěd. A vlastně ve finále, že jo, když pokud to dítě k tomu jako nemá úplně jako zájem, tak hrát na atletiku je třeba úplně geniální, mm -hmm. geniální jako začátek, protože já prostě do toho malého vápna musím doběhnout. Čeho? A buď tam doběhnu o, o půl sekundy dřív nebo později. Jo, já s tím můžu zase, zase jenom souhlasit, že si myslím, že jsou tady tyhle všeobecní čestě, ať to jsou třeba nějaké sportovní hry nebo sportovní kroužky, které za mě stačí opravdu do 8, někdy až 10 let opravdu absolvovat jenom tohle, to, aby ty děti si zvykly na ten pohyb, aby když ho nemají, tak aby jim chyběl, protože oni potom sami si budou hledat cestu, ať už to bude k jakýmukoliv sportu a já tím, že se moje děti pomalu dostávají právě tady do tohle kritického věku, kdy už by bylo fajn přemýšlet nad tím a dělat něco trošku aktivněji, tak samozřejmě já se musím držet trošku zpátky, protože v tom Vidím ve sportu velký význam, ale zároveň nechci být právě tím, kdo je bude do něčeho extrémně nutit. Zatím se mi to daří, ale říkám, ten věk se u nás teprve blíží. Hmm. Úplně mi mluví z duše. <laughs> moje, moje nejmladší dcera se rozhodla, že bude chodit na fotbal. <laughs> a já jsem někdy fotbal moc jako neměl v oblibě, tak teďka mě asi posloucha nebudu, nebo, jak tomu můžu říct. Ale prostě držím se jako zpátky, protože přesně jako jí se to líbí, kouká na to vlastně z, z, našeho domu z, z, okna na fotbalové hřiště. A já si přesně říkám, ale jako když jí to baví, tak, taky jí to baví. A já jsem teda jako na fotbal uh, asi se neúplně šikovný. Uh, takže bohužel ji nemůžu úplně učit, ale, ale třeba ji naučím jako trochu běhat. No. Uh, co si myslí vlastně o, o, jako trenérských školách? Jo? Protože vlastně i ty si trošku jezdil po světě, jo? hrál si basketbal ve Španělsku, uh, z reprezentací se spodíval určitě do, do, hodně zemí, možná jsi měl možnost vlastně k, diskutovat, vlastně, jak vypadá výchova mládeže, jestli tam jsou amatérský trenéři v mládeži, profesionální trenéři, jak vypadá ten systém vlastně Tereských škol těch těch dětí. Z několika zemí mám zkušenost v tom basketbale, jde hodně vidět rozdíl mezi. Ano, Amerika je ještě úplně něco jiného, kde funguje školní systém v rámci sportu. To znamená, pokud sportuju v mládežnickém věku, tak je to z velké většiny a u většiny sportů při střední potom, potom vysoké škole, než přichází ten profesionální sport, tak to v Evropě tak nefunguje. Ale z těch evropsky nejsilnějších basketbalových národů, což jsou, dejme tomu, Španělsko a, a velmi často. Státy bývalé Jugoslávie, to znamená Chorvatsko, Srbsko, Slovinsko, kteří se pravidelně umístují na nejlepších místech, a přitom jsou to malé země, a člověk by si řekl, tam asi ten, ten bazén, ten půl těch talentů není tak široký, z čeho mají vybírat. Ano, jedna věc je, že tam má basketbal obrovskou tradici historicky, velmi často soupeří s fotbalem o opozici sportu číslo jedna v těch zemích. Nicméně asi největším rozdílem oproti těm méně úspěšným zemím, do které Českou republiku nějakým způsobem asi počítat musíme, protože teď sice ty úspěchy, jak jsme se bavili, přichází, ale ale otázkou bude, zda to není jednorázová výjimečná generace právě okolo Tomáše Satoranského, která to vytáhla tady do těch pater a záhy to zase s jeho koncem reprezentaci může jít zpátky tam, kde to bylo. A tím rozdílem je právě vysoká úroveň mládežnických trenérů, že a není to nutně důležitost toho, že by ti trenéři všichni byli profesionální, ale je tam vysoká znalost i právě amatérských trenérů, kteří právě tady v těch zemích, jako je Srbsko, trénují. I ti celi, kteří to dělají téměř jenom na základní škole, jako kroužek, tak mají mnohem větší znalost než spousta trenérů u nás. Tím si nechci žádný trenéry rozhodit, není to jenom u nás, ale ve spoustě zemí, ale ten rozdíl tam je opravdu markantní. A, a je to velká škoda, protože samozřejmě tahle ta znalost, a není to jenom basketbalově specifická znalost, ale znalost toho, jak by vlastně správně měl vypadat sportovní trénink, jak dělat jenom to, abych u toho ty děti udržel, abych je pro ten pohyb dokázal natknout, tak těch ukazatelů, který je potřeba vědět a znát, je spousta a myslím si, že to trenérům u nás ve velké míře chybí. A zase do toho sice vstupují ty faktory, o kterých jsme mluvili, protože na něco tlačí rodiče a známí příklady trenérů v basketbalu, kteří skončili jenom kvůli tady tomu tlaku ze strany rodičů. Protože dělali to s dobrým srdcem, chtěli pomáhat tomu sportu bez toho, aniž by za to brali peníze nebo brali pár korun. A neustále za nimi chodili rodiče a už 14-15 letých dětí uh, řešili, proč ten můj kluk nehraje víc, proč mu nedáš takový prostor, proč hraje tamhle ten a, a podobně. A říkal, že mu to prostě za to nestojí do toho obětovat, Takže. Uh, trošku vítám tendenci, když slýchám tady tyhle příběhy toho, že rodiče mají zakázané vstupy na trénink a podobně, protože jsou schopní někteří i během tréninku řvát na ty svoje děti, ať nepřihrávají a, a střílí víc na koš, což mi přijde už, už úplně zahranou nějaké únosnosti a, a nedivím se, že pak asi spousta tady těchto dětí při první příležitosti skončit skončí. Že co týká vlastně jako vzdělávání trenérů, a tyhle ty tradiční státy, jestli chápu správně, tak má jako dobře propracovanou metodiku. Je to jako třeba tažený od svazu, nebo, nebo je to opravdu prostě ta, ta, jako historická tradice, že ta kvalita prostě je o ten level, o ten level výš? Popravdě nevím, jak na tohle odpovědět. Myslím si, že to bude zase trošku od, od každého, že právě díky tomu, že to tam má velkou tradici, tak jak ti trenéři mají tendenci asi se sami dál vzdělávat a být odborníky tady na ten sport, ale určitě to musí být podporováno i, i ze strany svazu. Což neříkám, že u nás není, vidím tady z, ze strany federace jasný ambice pořádat akce pro trenéry, kde vozí odborníky ze zahraničí. Nicméně ten, to prostředí tomu není nakloněný že často zase slýchávám hlas že máme tady odborníky, se kterými fakt se člověk nesetká nikde, přijedou sem, udělají seminář a ono tam přijde 10 trenérů, i když bych tam mohlo přijet 200. Takže, ale je to takový samozřejmě začarovaný kruh, protože pokud by ti trenéři byli profesionální, byli za to placení, tak by zase asi měli mnohem víc prostoru, že tam nejeli by na seminář při práci nebo při konečně, když mají volný víkend, ale jeli by tam v rámci svojí práce, takže těžko říct, kudy ten systém nakopnout, ale já věřím, že právě ty úspěchy a to, že se tady bude pořád mistrovství Evropy, konkrétně v tom basketu, může zase to prostředí posouvat na všech sférách. Hmm. Já, osobně vnímám třeba aktivity hokejový svazu, jo, že vlastně vytváří jako metodiky, začíná vlastně dávat na svůj web informace, jak vlastně trénovat, začíná dělat jako nějaký videotutoriály. Není tohle to třeba cesta, jak jako zlepšit to vzdělávání těch trenérů, protože ty nové technologie, že možnost sdílení je, je obrovské a já mám pocit, že prostě trošku v tom sportu jsme furt jako těch 23 30 let do ty technologie vlastně jako nebyly možné. Že? Je pravda, nepřemýšlel jsem nad tím takhle, teď když to říkáš, tak na první dobrou to samozřejmě zní jako minimálně jeden ze způsobů, kterých by šlo využít. Věřím, že to může být jedna z výhod tady těch všech lockdownů, že se spousta trenérů bylo nuceno nějakým způsobem naučit fungovat tady s těmi technologiemi, když přes nějaké Teamsy, Google Meety a podobné programy dělali z hráči trénink, všichni se na to naučili připojovat a neříkám, že je lepší trénovat, když mi to trenér říká přes obrazovku, než když je mám ty hráče naživo, ale proč toho tady právě v tomhle smyslu, že když mi někde bude vyset nějaká přednáška nemusím za ní nutně dojet, tak ten trenér si to mnohem jednodušeji může najít a tím pádem i, i líp využít. A případně pak to, na, tou nástavu může být to, že přijede na nějaký live seminář a tam už se to naučí, jakoby ještě na vyšší úrovni. Hmm, dotáhnout tuto, tu techniku třeba. Přesně tak něco ty věci, které pak už musíš vidět naživo, tak ale, ale je to až vlastně náctavba. Hmm, hmm. Já se dokážu představit, že. Taková ta základní struktura třeba ročního tréninku, že jo, jo, čtvrtletního, měsíčního, týdenního cyklu, prostě že to může být opravdu v, poměrně jako v fůzovkách jednoduchá nalývárna mm. pro ty, pro ty trenéry, protože roční cyklus se staví takhle pro takovéhle děti, v takovýhle, tohle jsou standardní cvičení, v takovýchhle variantách, v takovýchhle obměnách. Mm. Nepřipadá mi ta šíře těch jako tréninků tak jako obrovská, aby jsme dokázali relativně jako jednoduše jako naučit nějaký základ těch třeba 50% prostě všechny do jednoho hmm. během já nevím, 40 videokurzů. Jo? A k tomu nějaký prostě jako skripta, jak, jak vlastně se ten tréninkový cyklus roční skládá. Co vlasím, protože já zase pozoruju spoustu i profesionálních trenérů basketbalu, kteří fungují vlastně na tom principu hlavně ti to platí, hlavně pro ty, kteří, kteří to dříve hráli, třeba na vysoké úrovni, tak trénují tak, jak byli trénováni. Prostě co jsem, co jsem se naučil, co umím, ty cvičení, co si pamatuju, jo, občas někde si všimu něčeho nového, něco malého, nového do toho zapojím, ale jedu prostě z toho, co znám. Jo, to asi. Teď je otázka, jestli to je dobře nebo špatně, ale pak se nemůžeme divit, že jsme 20-30 let zpátky, když vlastně do toho vkládáme minimum nových informací. Já myslím, že to je špatně, jo. Protože sám jsem, sám jsem v OKI šel na trénink na power skating a byl jsem velmi překvapený, že některé cvičení, přestože jsem to hrál 11 let, se nebyl schopen na poprvé udělat. Jo. A to jsem byl na ledě, že denně. Takže vlastně tyhle nové techniky, které hmm. moje, moje dcera zvládla, prostě během chvilky, tak já po 11 letech hraní jsem, jsem na poprvé nedal. Takže já si myslím, že to je určitě jako špatně, že vlastně ty, ty inovace, které v tom sportu jsou, tak se jako neposouvají dopředu. Jo, jo, já vlastně v biznesu se hodně baví v současné době o nějaké udržitelnosti, jo, o o samozřejmě jako nadacích, jako CCR aktivity v dřívější době, teď už se to jako moderně, moderně, říká spíš jako udržitelnost nebo sustainability. Jedna z věcí, kterou já osobně vnímám, je určitě jako velká podpora jako skupin lidí, kteří jsou nějakým způsobem znevýhodnění, ať jsou to nemocní lidé nebo, nebo sociálně slabší a tak dále. Uh, tvůj, tvůj, pohled na věc, nebo jestli se s tom sportu vlastně potkal, že by byli mecenáši nebo nadace, který by se zaměřovali výrazným způsobem prostě jako na, na, děti, sportování dětí, obecnou podporu, jako pohybu, protože ve finále se jsme prostě, když ty děti se nehýbou, tak stousnou, jo, a, a, Máme tady, máme tady velký problémy s obezitou, že jo, a jdeme tím vlastním směrem, jo. Existuje něco takového sportu? Potkáváš se s tím jako denodenně nebo občas, nebo jak to je? Takhle organizovaně asi v nějaké větší míře ne, člověk zaznamená aplikaci Pomáhej pohybem a podobně, kde jsou nějaké iniciativy do toho, do toho sportu dávat, ať už do toho profesionálního a jeho prostřednictvím potom pomáhat směrem k těm dětem, ale nic většího organizovanějšího asi ne, pozoruju, což je relativně běžná praxe a jsem za ní rád, a to jsou iniciativy jednotlivých klubů sportovních, nejenom těch basketbalových, ať už jsou to návštěvy nemožné, a, a dětských domovů, a, a nebo různých pořádání různých aktivit právě pro děti, kde lákají. Samozřejmě vždycky je to nějakým způsobem mířeno na ten konkrétní sport, což zase může, nemus nemusí, být, nemusí být nutně špatně, protože jak jsme se o tom bavili, jakýkoliv pohyb, tak je, tak je tady v tomhle fajn, ale nějakou širší iniciativu nezaznamenávám. A... Těžko říct, je to asi velká polemika toho, kde ta pomoc je nejvíc potřeba. To je asi otázka, kterou těžko vůbec někdo na tož, na tož já třeba můžu rozhodnout, jestli je lepší pomáhat sociálně znevýhodněným skupinám a nebo postiženým nemocným lidem a podobně a, a nebo pomáhat vyloženě sportování dětí, který jinak normálně by klidně sportovat mohli. To já nedokážu říct, kde je lepší pomoc. Nejlepší by bylo ano, pomáhat všude. Takže měl by to být ale součást asi, asi toho celkového obrázku, protože já věřím, že to může být jeden ze způsobů prevence toho, kam se ta společnost dostane, a že spousta z těch problémů, kterým se potom musí charitativní činností uh, pomáhat tak těm se může předejít nějakým způsobem tomu, že ty děti budou vedeny k tomu pohybu a to jsou právě tady tyhle zdravotní problémy, které vznikají právě z důvodu obezity a, a toho, že pak se lítají okolo všechny cukrovky a podobně a pak se těmhle lidem musí nějakým způsobem pomáhat. Takže třeba tady prevence formou sportu nebo jakýhokoliv pohybu by mohla spoustě těch věcí zabránit, což ale ukazuje na to, jak strašně dlouhodobá to je práce a ano, když se bavíme o udržitelnosti, tak by to bylo ideální, ale když se tam ty výsledky 10-20 let neobjeví, a nebo vlastně ideálně, je, když se ty výsledky neobjeví a projeví se jenom v tom, že ta obezita půjde dolů, ale pak dohledatelnost, že to bylo kvůli tomu, že jsem 20 let zpátky začal iniciativu, aby se děti víc hýbaly, tak, tak, to si myslím, že, že to chce velký srdce a velký nadhled a, a velkou sílu toho bojovat o tu udržitelnost v takhle dlouhodobým měřítku. Myslím um, myslíš si, že třeba reálné zavíst nějaký podobný systém, jako je v Americe? má jako podpora sportování při těch středních školách a takhle jako silný systém, který, který, je tažený prostě od základní školy, střední školy po vysokou školu. Myslím si, že na to, aby ten náš klubový systém, který tady má takovou, takovou tradici, tak aby se zavedlo něco nového, tak asi není reálný. To, to, si myslím, že už, že už, by to bouralo hrozně moc mostů, který, který asi ani zbourat úplně nejdou. Nicméně myslím si, že se to nemusí úplně nutně tlout a, a vidím i tendence posilování toho, ať už je to taková jako relativně jednoduchá věc, pojďme mít víc tělocviků ve školách a, a, podobně, tak myslím si, že každá tahle iniciativa, protože ta škola by měla být součástí toho, má se starat o nějaký uh, všeobecný rozvoj té společnosti, všichni víme, že pohyb toho je součástí, proto ty tělocviky ve školách jsou, ale zase všichni víme, že jedna až dvě hodiny tělocviku v týdnu, jako ty děti úplně nespasí kolikrát a, a s tím souvisí i ta forma toho, jak... A mám takový pocit z toho, kde slýchám, jak to vypadá na některých školách, tak se formy dělocviku možná maximálně s výjimkou červených a modrých trénýrek, nezměnili od doby, kdy jsme kdy jsme tělocviky dělali my. To znamená, nevím, jestli právě tohle jsou ty způsoby, jestli to, že zase budeme všechny nutit dělat kotoul vpřed vzad, a nic proti kotoulům, a, a, ale a samozřejmě nejsem si jistý, jestli to je způsob, jak ty děti právě nadchnout pro ten, pro ten pohyb, aby ho pak hledali i mimo tu školu. Hmm. A já jsem spíš měl na mysli, jako, jak já si americký způsob je, že vlastně při každé škole existuje prostě klub, že jo, a bez toho, aby rodič prostě musel přijít, převíz dítě prostě ze školy do šatny, jo, protože prostě v těch 6-7 letech tam bohužel prostě, když mám tu tělocvičnu e, někde, někde jinde, že, tak ty děti prostě jako hmm. třeba ta škola nedokáže převést fyzicky, že jo. A, a tím pádem prostě jako jsou tam jako přirozené bariéry, proč ty děti vlastně na ten sport nechodí. Jo. Třeba u nás ve škole to funguje opravdu tak, že dostaneme soupis. Tyto sporty jsou podporované, zajistíme, a tyto sporty si musíte rodiče zajistit sami, přestože to je prostě ve stejné tělocvičně. Jo. Hmm. Že to to mi jako hlava nebere, že jo. je to ve stejné tělocvičně. A, a pro tu školu je to prostě obtížné vlastně jako hmm. dostat to dítě z té třídy do, do té šatny, no. jako aby se převlíklo. Minimálně tam ty možnosti jsou, ale připomněl si mi iniciativu, která se vlastně řeší úplně stejný problém a to je David Svoboda olympijský medailista náš z Londýna, moderní pětibojař, tak mimo to, že, že, trénuje další, další moderní pětibojaře, tak se svým bratrem založili tady školu, která právě v rámci Prahy a, a jestli se, nerad bych to spletla, ale myslím si, že Kaloka Gátia je ten, ten, název té iniciativy, tak právě ta škola má řešit tady ten problém, že by měly ty děti mít k dispozici co největší, co největší množství, co, největší, co nejširší spektrum tady těch sportovních činností, kterým se můžou věnovat přímo při té škole. Takže Myslím si, že každý takovýhle začátek, každá taková iniciativa může to prostředí posouvat dál a, a jenom jim přeju, ať se jim to daří, protože když se jim to bude dařit, tak budou vznikat další podobný. Hmm. Vidím, že rodina rodina svobodů, a, a vlastně v, v, jeden, jeden vlastně jako z dalších lidí kolem. Kolem této rodiny, tak má založenou školu v Dolní Břežanek, takže je <laughs> takže vidět, že jsou i lidé, kteří se vlastně věnují mm -hmm. tomu školství, což je moc dobře. Rád bych to vlastně podpořil, protože si myslím, že to, co jsi říkal, že by bylo fajn, kdybychom nejenom podporovali vlastně lidi, kteří to opravdu potřebují, ale i tu běžnou populaci dětí, protože tam ty, ty zásadní dopady určitě jsou. Bavíme se vlastně jako o vzdělávání. Já jsem byl velmi překvapen tím, když jsem sečetl tvůj životopis, že přesto jsi vrcholový sportovec, reprezentant, kapitán, tak si dokázal během, během té vrcholové kariéry hodně studovat. Vystudoval si Masarykou univerzitu, máš MBA ve sportu, vystudoval si business leadership na další škole. To znamená, v zásadě si chápu správně, paralelně vlastně těch x let se stále jako vzděláváš. Proč? To je docela jako výjimečný. <laughs> Nevím, kolik vrcholových sportovců má takhle jako dvě, tři, dvě, tři školy. Tak nejdřív ti jako navážu na to, že říkáš, že to je něco neobvyklého. Relativně ano, jedna krátká historka za všechny, když jsem přijal tehdy na svůj reprezentační sraz do 20 let, pozdě z důvodu toho, že jsem dělal jednu z prvních zkoušek na, na vysoké škole, tak trenér říká, víš co je vtipný, když jsem začínal tady u té reprezentace před 20 lety, tak těch 11 z 12 hráčů, které jsme tady měli, se smálo tomu jednomu, který vysokou školu nestudoval, a teď těch 11, kteří nestudují, se smějí tobě, že si kvůli tomu přijel pozdě na sraz že za tak krátkou dobu se, se to změnilo, že ten sport a vlastně konkrétně ten basketbal se tak zprofesionalizoval, že na tu školu už v podstatě přestal být čas a, a slyšel jsem to tady i v té mojí generaci velmi často, že fotbaloví trenéři říkají buď škola nebo fotbal a, a podobných tendencí tam bylo spousta. To je rozšílený, ne? A, <laughs> je, ale oni říkají, no pokud v podstatě takhle, on to nikdo neřekne úplně nahlas, případně málo kdo to řekne úplně takhle, zazní to spíš ve smyslu, ano, my ti samozřejmě nebudeme bránit studovat, ale pokud nebudeš na trénincích, trenér bude rozhodovat, kdo bude v zápase hrát, koho myslí, že si vybere. A což samozřejmě od toho odrazuje, není to tak, není to tak všude, ale samozřejmě ti řeknou, pokud chceš, abys v tom sportu něco dokázal, tak se mu musíš věnovat naplno. S čímž já docela ze zásady nesouhlasím, protože i sám na sobě mám velmi dobře vyzkoušeno, že pokud člověk má věci, kterým se věnuje i mimo ten sport, takže naopak ho to může zlepšit i v tom sportu. A když jsem já právě začal dělat věci okolo, tak to rozšiřovalo moje obzory a byly tam věci, které jsem si přinášel z jiných prostředí i do toho sportu, kde jsem je začal využívat. A tady to moje studium formální vedlo i k nějakým neformálním, neformálnímu studiu, kdy jsem se začal zajímat o spánek, o dýchací techniky a podobné věci, které potom, když jsem si přinášel do toho sportu, tak zase pro mě, na mě měly ohromný vliv a myslím si, že mi nějakým způsobem dokázali prodloužit tu kariéru anebo zvýšit její, její kvalitu. Takže těch věcí tam je spousta, ale ano, je to docela neobvyklý, ale cesty se dají najít, hlavně když, když chce ten, ten člověk, tak si tu cestu najde kor v dnešní době, kdy se spousta věcí dá dělat online a v podstatě studovat se dá online kurzy i na univerzitě, jako jsou Harvard a podobně. Takže když ta chuť je, tak ty způsoby dneska jsou. No a druhá část té otázky, se ptáš proč, tak to, to snad na to asi není těžká odpověď, protože ta sportovní kariéra dřív nebo později skončí. Je fajn, když skončí později, je fajn, když skončí ve chvíli, kdy chceš, a nepřijde to nečekaně zraněním nebo tím, že už na to nemáš výkonnost nebo tě zkrátka nikde nechtějí. Tak zákonitě ale ten konec přijde. No a pokud nestuduješ, anebo nějakým jakýmkoliv jiným způsobem se nepřipravuješ na to, co přijde po té kariéře, tak ten skok je docela šílený a to nemusí být jenom finanční a s tím pádem nějaká životní úroveň, která ti klesne dolů, ale zároveň najednou půjdeš dělat práci, kterou na rozdíl od toho sportu nebudeš asi dělat tak rád, nebudeš pro ní tak nadšený a, a, s tím souvisí potom ty peníze, tvoje pocity, které budeš denně zažívat v práci. No a pak se není co divit, že přichází spousta psychických problémů a tady ta ztráta té sportovní identity a může zadělat na, na velký problémy, kterých bohužel jsme, jsme v poslední době docela čas, často svědky, takže tohle je podle mě Jedna ze zásadních věcí, které můžeš během té kariéry dělat a můžou tě zachránit tady od těch problémů, které přijdou po. Mm -hmm. No, ty se vlastně připravuješ jako na, na kariéru i, i po, po té sportovní kariéře. Jakou ty vidíš paralelu mezi vrcholovým sportem a, a biznesem? Protože máš na to nějaké vzdělání, teďka už vlastně pracuješ i jako manažer ve sportu tedy, ale, ale určitě nějaký způsobem máš v let a vím, že prostě nějakým způsobem i děláš některé přednášky pro, pro biznis, takže s tím biznesem se potkáváš. Mě právě tady tohle spojení toho formálního studia, jak jsme se bavili, tak i potom jsem to směřoval právě do těch oborů biznisových a leadershipových, protože těch lekcí z leadershipu jsem ve sportu poznal dost a právě to byla další velká oblast toho mojeho samostudia, knížek o leadershipu a o osobním rozvoji najde člověk spoustu. Já jsem zkoušel nějaké ty věci uplatňovat ve sportu a protože tady v těch knihách se velmi často píše o tom, jak to funguje nebo jak by to mělo fungovat v biznisu, tak jsem si začal tady tyhle, dejme tomu, tři světy nějakým způsobem propojovat dohromady. A zjistil jsem, že ten sport je vlastně krásným takovým tréninkovým hřištěm těch věcí, které pak jde aplikovat v biznesu. A jelikož v Americe je to docela, docela silný silný biznis nebo oblast, které se věnuje spousta lidí ze sportu, zejména trenéři, nejčastěji univerzitní, jsou velmi vyhledávanými osobnostmi na to, aby chodili právě předávat ty lekce ze sportu, zejména ohledně leadershipu, budování týmů do biznisového prostředí. A když jsem se podíval na to, jak to funguje v českém prostředí, tak jsem zjistil, že je to v podstatě neexistující oblast tak jsem si řekl, proč tuhle oblast trošku neproskoumat. Je pár sportovců, kteří chodí do firem mluvit, nejčastěji to je že mluví o tom, že sdílí svůj příběh, popisují svoji kariéru, jak museli překonat určité překážky a v čemž nepochybně ty, ty lekce jsou, věřím, že ta moje přidaná hodnota je v tom, že do toho mám vlastně i to formální studium, které často mají právě ti manažeři a dokážu ty dva světy nějakým způsobem propojovat, takže jak říkáš, začal jsem chodit po firmách a... a tím, že spousta věcí spadlo do onlineu, který mě tak úplně nebavil, zejména z pohledu, že jsem tam necítil takovou energii, jako tak, když člověk má, má to publikum naživo a tím, že to není můj hlavní zdroj obživy, tak jsem od toho lehce upustil. Teď naštěstí situace nahrává tomu, že se to zase dá obnovovat a takže neobsolvoval jsem toho zatím nějaké extrémní množství, zatím se to dá počítat na desítky akcí, ale v podstatě feedback, který z těch akcí mám, je, že těm lidem. Tady tyhle lekce ze sportu jsou velmi blízké a díky tomu velmi dobře přenositelné právě do, do jejich prostředí a zároveň je to věc, která mě velmi baví, protože dokážu předávat něco, co mě ten sport naučil a mimo to, že to v některých svých jiných rolích vracím zpátky do toho sportovního prostředí, tak to dokážu přenášet i jinam a v neposlední řadě mě to baví díky tomu, že vlastně ale mám tu zpětnou vazbu toho, jak to funguje v tom biznisu a zase si to přenáším zpátky a posouvám se tím pořád dál. Hmm. Já osobně znám spíš jako aktivity jako na teambuildercích, že, že vlastně známý osobnosti přednáší nebo říkají svůj příběh, což je asi jedna část vlastně, kterou, kterou děláš. Hmm. Je tam ještě nějaká jiná část, třeba nějaká individuálnější práce s nějakými manažery? A... Paradoxně se mi líp funguje v malých týmech, protože ano, když člověk přijde a dělá to na nějaké akci, kde je 70 až 150 lidí, což jsou třeba ty největší, který jsem dělal já, tak je to pak už spíš formou přednášky, může do toho člověk lehce zapojit ty lidi nějakými jako otázkami, ale je to právě spíš ve směru nějakého toho team buildingu, nějaké zpestření. Tam ale samozřejmě ta přidaná hodnota je relativně omezená, občas si z toho někdo vezme jednu myšlenku, jeden nápad, něčím ho to trošku inspiruje. Ale říkal jsem si, že bych rád hledal způsoby, jak to posouvat ještě dál, takže s nějakými malými uh, manažerskými, malými týmy uh, nej, nejvíc se zaměřu právě na to, že jim pomáhám s dobrým fungováním týmu, ze skládání těch týmů, protože tam bych věřil, že díky tomu, že jsem z kolektivního sportu, tak jsem v tom velmi nejsilnější a spousta principů, který funguje, k tomu, aby se ten tým dobře složil a aby se udělal nejenom tým hvězd, když si naberu co nejlepší lidi, co nejlepší hráče, ale ten hvězdný tým, jaký zákonitosti tam jsou, jak aby fungovaly, tak ve sportu jsou velmi podobný, jak v tom biznisu a ty problémy jsou taky velmi podobný. Takže je to zajímavý ukazovat z toho jiného prostředí a říkám, proto tam je ta přenositelnost docela silná, takže, takže, tady tím se zabývám a tam právě mě to přijde nejsilnější v tom, že tady u těch malých týmů se to dá opravdu posouvat dál, hlavně když s nimi člověk funguje nějakou delší. Dobu. Řekl by si třeba nějaký základní informace, co co předáváš? Tak zkusím to nějak, nějak zkrátit. A samozřejmě dneska to do těch firm proniká taky, že v rámci toho fungování týmu je fajn nastavit si, a nejenom v rámci celé firmy, ale říkám i v rámci těch menších menších týmů, nastavit si a začít fungovat na nějakých společných hodnotách, určit si společný cíl. Ve sportu to je jedním způsobem, ve firmách samozřejmě druhým, ale je to tam podobný. Musím vědět, proč to cíle chci dosáhnout. Musí tam být jasné rozdělení rolí, což ve sportu tak, aby se zase vykrývaly slabé stránky jiných silnými těch dalších. Stejně tak to může být právě v těch biznisových týmech, což asi nemusím pro tohle to zrovna publikum rozvádět, že když využiju silný stránky jiných a pokryju ty další, tak ten tým ohromně má jakoby najednou najednou je mnohem silnější takže tady těch věcí tam tam je spousta já tím, že to dělám téměř denně, tak bych o tom mohl povídat, povídat dlouho a, a, navíc je to oblast, do které když mluvím, tak mám pocit, že jsem i zvedne tepovka, když si to zkontrolu na hodinkách, protože to je oblast, pro kterou jsem opravdu, jakoby, mám pro ním velkou vášeň a to hlavně z toho pohledu, že vím, že tyhle zákonitosti, když se nastaví, tak můžou, můžou fungovat a nejenom, že vlastně ty týmy můžou předvádět lepší výkony, ale vlastně to i zlepšuje to, že ti lidi do té práce díky tomu chodí raději, protože i já jsem měl týmy, kde když jsem přišel do šatny a vím, jaká tam byla atmosféra a že ten tým nefungoval, tak jsem tam chodil nerad. A všechno mě víc bolelo. A vím, že i ti lidi, když chodí do firmy a ten tým není kohezní, nefunguje dobře, není tam ta takzvaná ze sportu chemie, tak ti lidi potom si přenáší ty špatné nálady domů. Takže takovej můj jako samozřejmě smělej cíl je to, že já vlastně zlepšu lidem i život mimo tu práci díky tomu, že chodí do práce raději je pravda, že v tom sportu ty cíle a spolupráce je taková jako trošku černobílejší. Že v tom biznesu někde tak jako zastřené a, nejasné a z toho, z toho důvodu je pravděpodobně, že prostě pak to nefunguje tak dobře. Ale i v tom sportu to člověk vidí, můžete mít spoluhráče, který, u kterého budou osobní ambice převažovat nad těmi týmovými a, a může to být vlastně to, co do toho týmu vnáší, takový ten, to, říká se tomu takový to bad apple, ten fenomén toho toxického člena týmu a nějakým způsobem vlastně i to, jak s ním pracovat, je taky součást toho, toho co dělám, takže to právě pozoruju často i, i, tady v těchto týmech. Takže ano, ne, že by to bylo stoprocentně přenositelné, protože jasný, ve sportu ve máme cíl porazit toho sou a, a, to v tom biznise úplně tak není, i když taky se často o tom mluví, pojďme porazit konkurenci a srazit ji na kolena, ale tam to tak není a samozřejmě se mnohem hůř uplatňují tam nějaký ty týmový ambice nad ty osobní, hlavně když je to v začátcích kariéry a chceme tu kariéru někam posouvat, ale ze sportu ta moje zkušenost je taková, taky mi to bylo řečeno, hele, musíš na jednu stranu myslet na sebe, a na druhou stranu, pokud ten tvůj tým nebude úspěšný, tak ve výsledku nebudeš úspěšný ani ty. No, to bys se asi podepsal <laughs> osobně. Když se podívám vlastně na tvoj jako vizi a budoucnost, a jaký vlastně vidíš sám za sebe z hlediska jako biznesu, kam by si se chtěl vlastně nasměrovat a proč ti to tam tahne? Já na jednu stranu bych pořád rád byl v, tak jednou nohou v každém z těch prostředí s tom sportovním a tom biznisovým, protože mě se právě líbí a to možná je důležitá věc, kterou jsem ještě nezmínil, a což je most, který bych taky rád postavil a, a to je ten, že nejenom, že bych rád přenášel ty věci ze sportu do biznisu, ale, ale dokončil ten, ten kruhový oběst i, i druhým směrem, protože si myslím, že je spousta věcí, které v biznisu fungují a jsou tam zákonitosti, které v tom sportovním prostředí, ať už ve fungování klubů, federací, anebo i ve fungování těch týmů, nejsou. A není v podstatě, nebo dalo by se spočítat jenom pár asi společností, anebo lidí, kteří dělají to, že by vzali něco, co funguje v biznisu, a šli a prodávali to, v úvozovkách prodávali nebo představovali, prezentovali sportovním klubům. A přitom si myslím, že ty prostředí, tak jak ta první věc, o kterou se snažím, takže ten sport může pozorávat ten biznis, že by to mohlo být i opačně. A to znamená, to je iniciativa, do které bych se chtěl pustit, je to trošku pole neorané, ale to já nějakým způsobem mám rád, když jsem se nebál toho, že jsem byl v nějakých věcech jiný a zkoušel jsem nový jiný věci a jiný způsoby. Takže nedokážu tu myšlenku víc popsat, ale to by asi vize stejně tak nefunguje. Máme nějakou představu, máme, vidíme něco, jak by to by mohlo za pár let vypadat a, a tu cestu k tomu samozřejmě zatím úplně neznám, ale ona se ta cesta tak nějak tvoří těmi věcmi, které dělám, protože to pro mě odhaluje a neustále otvírá nový dveře, takže tam vidím někde, že by bylo něco fungujícího fungující, nevím, jak to nazvat, taková obří buňka, která bude prostě, která bude svazovat tady tohle prostředí dohromady a, a budou se ty prostředí pozvedat. A ono to zní, že mluvím o sportu a o biznisu, ale tak, jak jsem to natloukl, teda naťukl před chvílí, tak když se zlepší tady tyhle dvě prostředí, tak se dokáže zlepšovat prostě i ten běžný život, který na tyhle dvě věci navazuje. Ty vlastně určitě znáš vlastně ze sportu, Několik, několik lidí kolem sebe. Našel jsem, že děláš vlastně ze sportovci. To znamená, že vlastně orientuješ si v dalších sportech, nebo potkáváš se vlastně s ostatníma lidma. Vnímáš ty lidi, kteří vlastně vrcholově sportovali, že jsou potom třeba v práci jako hodně úspěšní nebo podprůměrně úspěšní. Jak, jak je tvoje osobní zkušenost s těmi známými nebo kamarády? jak ty práci vlastně jako fungují po tom, co skončí svou kariéru. Sportovní, myslím. Jsou na to, nebo že by, ne, že by na to byly dva takové pohledy, ale, ale asi bych tam zmínil dvě věci. Jedna věc je, že mám velmi dobré reakce od zaměstnavatelů nebo od lidí, kam přijdou sportovci dělat, pracovat že dokážou velmi rychle se vlastně naučit a i když přichází s velkým handicapem toho, že 15 let místo praxe a budování té kariéry jenom driblovali s balonem nebo do něj kopali nebo něco podobného, tak samozřejmě neplatí to pro všechny, ale ty věci, které ten sport naučil, ať už to je a což jsem zjistil, že není úplně obvyklé jenom to, že jsou zvyklí chodit včas, ale samozřejmě, že jsou zvyklí na sobě, pracovat, velmi často jsou zvyklí pracovat v týmu a spolupracovat s ostatními. A to jsou vlastnosti, které vás jako studium na vysoké škole úplně nenaučí, nebo určitě ne v té formě, jak, jak je to dneska běžné. Takže mě ti pak majitelé firmy mi říkají, Hle, děkuji, že s námi jsem poslal toho sportovce, protože i když ze začátku byl úplně hrozný, tak za půl roku mi přijel všechny, který už tady mám několik let, protože že prostě na sobě máknul, nepřišlo mu to vlastně vůbec divný, pořád se chtěl něco, pořád se na něco ptal, tak, tak jak byl zvyklý, takže ta cílevědomost se tam přenáší a to je fajn. Nicméně, že bych znal příliš sportovců, kteří se dostali až na tu špičkovou úroveň a možná už tam ten drive nebyl takový, že se nějakým způsobem vyčerpal ve sportu možná už tam není ta potřeba být na a v titulcích a, a na stránkách těch, těch časopisů a spíš tam a, asi ti bych řekl nejúspěšnější jsou vidět právě, když zůstávají ve, světu toho, ve světě toho sportu a když vezmeme zrovna fotbal když jsme na něj párkrát taky narazili tak ať je to Tomáš Rosický nebo Petr Čech, tak díky těm svým kariérám nejenom díky ním, ale samozřejmě díky svým schopnostem a znalostem zůstali ve vysokých rolích v rámci, v rámci klubů. Často i v basketbalu je obvyklé, že ty velká jména se stávají a... A nebo, nebo generálními sekretáři různých basketbalových federací a ve spoustě evropských zemí tomu tak je. A myslím si, že je to dobře, protože proč by měl ten sport ztrácet tady ty svoje talenty, nejenom sportovní, ale i ty, dejme tomu, manažerské a funkcionářské, protože to zase jedna z věcí, která to sportovní prostředí může pozvedat, když tam tady těchto šikovní lidi zůstanou. Tak s Pavlem Pumprlou se blížíme k závěru našeho podcastu. Já mám takovou vlíbenou otázku, Pavle, co se ti v životě nepodařilo, na co jsi třeba možná nebyl pišný, nebo takový nějaký fuck up, jestli by si na závěr nám tady hezky nazdílel. Tak znělo by hezky, kdybych řekl, že se mi v životě podařilo všechno a já nejsem ten typ, který by hrál na nějaký, na nějaký kdyby, když těch křižovatek v kariéře bylo dost a, a člověk se občas zamyslí nad tím, jakým směrem by to, by to šlo, kdyby kdyby šlápnul nebo vyrazil, vyrazil trošku jiným směrem. A, takže začnu tím klasickým nelitu ničeho, nicméně bylo by divný působit takovou, takovou dobu ve vrcholovém sportu a nemít za sebou nějaký fuck up nebo nějaký problém. Takže i já samozřejmě jsem byl obětí toho, že jsem v některých zápasech měl na sobě tu tíhu v té koncovce, kdy jsem mohl ten zápas rozhodnout v náš prospěch a být velkým hrdinou, ale bohužel dvakrát nebo, nebo třikrát to dopadlo tak, že jsem nebyl hrdinou, ale, ale, tím padouchem mě se anglicky se mi na to líbí hero or zero, takže, takže tam pak, když to nedopadlo, tak jsem měl velmi často velké problémy se vyrovnávat s tím tlakem a to nejenom s tlakem z mějšku nebo s tou kritikou, která pak přichází, ale hlavně i s tou vnitřní. A byla to velká věc, se kterou jsem se musel učit pracovat a musel učit hledat způsoby, jak vlastně tady tenhle vnitřní konflikt vyrovnat, protože člověk zklame nejenom sebe, nejenom ty fanoušky, ale hlavně svoje spoluhráče, kteří v tu chvíli na něj tímhle způsobem byli závislí, když on byl jediný, kdo mohl ten zápas rozhodnout nebo měl v tu chvíli ten balon v rukou. No, a v podstatě uh, nejvíc mi potom pomohlo, když jsem uh, přišel na poučku, řeknu v angličtině, v češtině nezní tak hezky, a to je Control Controllables, to znamená soustředit se vlastně na věci, kterým můžeš kontrolovat, který, na který máš vliv. No, a když jsem si pak v rámci tady tohohle položil otázku: ty věci, na které si měl před tím zápasem vliv, to znamená, jak jsi připravil na ten zápas, dal si do toho zápasu všechno, jak, jak se říká, nechal si na tom hřišti všechno. No, a vždycky, když jsem. Uh, na tu otázku byl schopen odpovědět, že jo, tak i ten největší faka pak přestal bolet, protože jsem řekl ano, tam už to bylo prostě pod vlivem uh, věcí, které jsem nemohl ovlivnit, uh, když ten balon se hodí na koš, tak i ten nejlepší střelec na světě uh, ten balon nedá vždycky a i Michael Jordan minul uh, více jak 20 rozhodujících střel v zápase a i když jich ještě víc dal a proto se stal legendou, tak jich spoustu minul, takže to už jsou věci, které jakmile ten balon vypustíte na koš, to asi spadne, tak v tu chvíli už opravdu neovlivníte, takže to, že jsem se tohle naučil, mi pak dokázalo hodně pomoct i vlastně mimo ten sport. Takže v zásadě si říct, jako to, co můžu ovlivnit, tak řeším to, co prostě nemůžu ovlivnit, tak neřeším a pak vlastně se s tím nějakým způsobem dokážu vyrovnat. Přesně tak, když tu energii pak dám a jdu naplno do toho a to nutně neznamená, že se musím úplně sedřít z kůže, ale když vložím spoustu té energie a... a touhy a vášně do toho, co vlastně můžu ovlivnit a když to nedopadne, tak jsem pak jakoby schopen žít, podívat se do toho zrcadla a říct, hele, udělal jsi pro to všechno, co jsi mohl, víc už si ovlivnit nemohl, takže nepovedlo se jdem dál. Není to ještě trochu i o nějaké sebedůvěře? Obře vlastně v posledních letech se i v České republice hodně mluví i o sportovní psychologii, která může hodně pomoci vlastně k tomu faktickému výsledku. Je to oblast, kterou já jsem začal objevovat taky už víc let, víc let zpátky, kdy teprve začaly prosakovat první zmínky o tom, že by u nás mohl někdo vůbec takový působit, nebo aspoň minimálně ke mně se to teprve dostalo a jsem velkým zastáncem téhle oblasti, ať už jsou to sportovní psychologové nebo mentální koučové, každý má trošku asi jiný přístup a, a jiné věci, které do toho může vníst a já si myslím, že to je zásadní jak pro sportovce tak vlastně i pro, pro ostatní lidi, neříkám, že by každý měl mít sportovního psychologa, ale když má někdo někoho, ať už je to pojmenovaný jako osobní coach, mentor, jakkoliv, tak to může být využitelný nejen v biznisu, ale i v životě. A nemusí to být někdo, kdo je na to študovaný, ale je fajn, když máte někoho v životě, kdo vlastně se na to dokáže podívat tady těmahle očima a pomáhat vám v tom dál. Takže určitě sebevědomí je toho velká součást a, a trošku mě jenom možná mrzí, i když říkám, ničeho nelituju, ale kdybych měl možnost využívat těchto lidí dřív v té kariéře, tak si myslím, že by mi to pomohlo a nemusel bych tolik věcí objevovat sám. No, tak to je docela hezké doporučení pro naše případné jako sportovce, protože určitě ta, ta sebedůvěra, já osobně vnímám, že třeba u Čechů může být trošku slabší, protože třeba jiným národům, že Američani jsou v tom asi jako, jako jednoznačný, jo? Ta, no, tam je to asi extrém. Takže a za mě asi přeju všem sportovcům, ať, ať sportu od malička, ať, ať rodiče jsou e, trpěliví s tím, ať si vybírají e, a pomáhají vlastně těm dětem najít ten sport, který je bude bavit, což je za mě osobně tak jako hlavní, e, hlavní doporučení, které jsem dneska e, vlastně i o tebe slyšel. Uh, nevím, co, co ty by si rád na závěr řekl. <laughs> Mě napadlo jenom jako, nevím, jestli to vlastně bylo v Sokole, nebo kde se říkal sportu zdar, <laughs> když si to takhle řekl, ale je to pravda, takže já, jak to asi bylo z toho vycítit, já jsem zastánce toho, aby se všichni hýbali jakýmkoliv způsobem, takže zase jenom podepisuju. No, Pavel Pavle, moc krát děkuju, přeju hromady dalších úspěchů, jak samozřejmě v té sportovní kariéře, kterou stále ještě, ještě pokračuješ, tak především potom je v té manažerské kariéře, která tě čeká a, a podle toho, co jsi dneska povídal, jsem si jist, že určitě budeš úspěšný. Já děkuju moc za pozvání, byla to zase nová zkušenost, za kterou jsem velmi rád, takže děkuju.